6 lidi, lidí doreakovat na rozhovor Mikýře z Šopaholik Adel. Jo? A něco vám k tomu povím potom. Já jsem Martin Mikiska, tohle je Můpy podcast, kde jsou těžké otázky a ještě těžší odpovědi. Se mnou tady je dneska Adela Pulcová, nebo Šopaholik Adel. Vítej. Já si myslím, že spoustu našich diváků bylo. Blbe je, že nevěděla, do čeho jde, protože Mikýř nikdy nedělal podcast. Jo? Možná i to řekl předem, možná ne, nevím by o tebe chtělo slyšet, uh, co bylo předtím, než vznikl vesmír. Je Slyšíte těžké otázky? To vůbec hmm. právě taky nemoc, ale, ale, myslím si, že bylo líp. A se jako... myslím, že nebylo tolik zlejch lidí. Hmm. Starý dobrý časy, takzvaně, hmm. se říká. Hvězdy vyrobily veškerý známý prvky ve vesmíru. Myslíš si, že v daleké budoucnosti budeme mít farmy hvězd a budou vyrábět pro nás prvky? Já se myslím, že ne. Ne? Já si myslím, že to je jediný způsob, jak ukojit kapitalismus. Hm. Žijeme v simulaci? Já se myslím, že jo. A z jakého důvodu? Proč, proč uh, nás trápit takhle? Protože ten život není jednoduchý. No právě. Proč ta simulace není jako výrazně jednodušší? Takže slyšíte ten rozhovor, mnoho z vás už se na tom bez tak zasmálo, nebo to slyšeli celé. A já mám na to takový svůj názor, jo. Samozřejmě, ještě jsem chtěl zapnout ten začátek, kdy sama Adela chtěla do toho rozhovoru. Tady je nějaká nahrávka, co zveřejnil Mikýř. Ano, poslechneme si to. Chceš mít dobrý video a být hodně velkou sledovanost a čísla? Dej se mnou osobní rozhovor, nabízím ti to. Tomu věřím, že to tak mohlo být. A je to trošku a takové přímé hodně, jo, a taková Adela je, ona prostě nemá ten nárazník, ten mantinel, a prostě všechno řekne napřímo, a když řekne, že to bude mít velké čísla, tak to opravdu bude mít velké čísla. Samozřejmě můžete říct, že to ten Martin udělá tak velké čísla, jo, Mikýř, ale to už se nedozvíme, kde je pravda, ale řekla to napřímo, jak to je, a je to tak, takže ona nekecala, jo. Jenom to říká napřímo. A hodně lidem se to nelíbí. A mně se třeba nelíbí ta forma toho rozhovoru, protože je to takový humor, který není pro všechny. Jo. A mně se zdá, že se jich snaží prostě jenom dostat do nekomfortní situace a aby odpovídala na zvláštní otázky. Jo. Samozřejmě stalo se to teď i Babišovi, jak musel odpovídat na planety Sluneční soustavy, jo, což vůbec nečekal. A tohle je něco podobného, protože Adela podle mě vůbec nečekala, na co se jí bude Mikýř ptát, a že to budou tak složité otázky, ale celkem dobře odpovídala, jo. Až na pár výjimek, což jsem byl zaskočen, většinou třeba odpovídala nevím a takhle. Ale stejně je to zvláštní rozhovor a proto jsem chtěl udělat na to reakci. Pojďme dále, já to přetočím třeba doprostřed, jo, protože si to nebudeme rozhodně pouštět celé. Měly by být legalizovány všechny druhy sírů, anebo nenávidíš svobodu? Tak jako svob, svob, svoboda je v pohodě spíš ty síry. Takže síry nejsou v pohodě? Ne. Ne všechny? Ne. Ne ty ilegální. Jenom ty legální. Jenom ty legální síry jsou v pohodě. Takže si snaží se jim prostě nachytat na blbostech, jo, a mi to připomněl jeden rozhovor a to Joe Trendy, slovenský moderátor, má takovou show, nebo měl, a tam si pozval třeba Ega a to vypadalo takhle, jo. Ty si nahrál skladbu Žijeme len raz, je to tvůj největší hit. Ako podle teba vnímají mačky tuto skladbu, které mají 9 životů? Mm, nevím, doufám, že pozitivně. Uhum. Máš pocit, že mačky něco si odnesly z té skladby, nějaký ten mesič? Nějakou... Určitě. Uhum. No a další otázky, ale má to spjaté s tím hostem, za což Mikis to nemá spjaté s tím hostem. A tu říkám, že to je jedna stránka rozhovoru, je ten humor. Jo? Je to specifický humor a je super, že někdo dělá prostě takový specifický humor. Ale druhá stránka rozhovoru, říkám si, jestli to nebylo až moc. Jo, pustíme si opět mýkýře. Myslíš si, že jsou ekologičtější plastový nebo kovový zapalovače a proč kovový? Za mě spíš plastový. Protože jako o to se člověk třeba jako nemůže řízot nebo tohle, to než o ten kovový, když se rozbije. Ekologičtější, ne? Nebezpečnější. Tak protože plast, plast celý jakoby... Já si myslím, že Adela prostě na tohle z toho není, ona ekologii a takhle, takže je to fakt otázka úplně mimo. Říkám, jedna stránka je ta humorná forma a druhá stránka je tahle že to je fakt nepříjemný rozhovor a mnoho lidí by udělalo tohle. Já fakt To jsem se divil že Šupaholik nestala, protože tam jsou fakt demetní otázky a málo kdo by to vydržel. Samozřejmě v komentech je chválen samozřejmě Miky za to, že vydržel se nesmát u tak demetních otázek, ale i Adela, jakože musí mi pochvalit, že to vydržela a nepostavila se, nešla do prdele, protože já bych to asi nedal, já bych na takový rozhovor nechtěl jít nikdy, nechtěl bych to nikdy zažít. Proto dělám tu reakci, že jedna stránka věci je ten humor, jo, takový divný, fakt jako specifický. A druhá stránka věci je, že vlastně si snaží ponížit, jo, a to třeba taky vidět, jo. Teď je na vás, jestli to zaslouží Adel, anebo nezaslouží, já ji třeba nesleduju, ale v jejich situaci bych se cítil velice nekomfortně, jo, když tak tak mě řeknu. Jestli o tom nevěděla, tak docela podpasovka. Je to asi snaha udělat kontroverzní rozhovor. To se asi povedlo, když má tolik reakcí a uvidíme, no, co bude dál, jestli Moupi bude pokračovat v nějakých takových rozhovorech. A což já třeba, když už vím, o čem to je, tak bych si to znova nepustil, protože i těch 14 minut mi přišlo fakt nekonečných. Jo. Já mám radši ty rozhovory, kde se něco dozvím a ne ty trapné otázky. A s tuto informací se s váma loučím a zatím češť.